Tak co kreslíš? Co kreslíš? Musím namočit. Musím to. Jsem to omejlám. Pak se to omeje najednou. Nechtěla si jít kreslit náhodou teďka s tím. Já, moje modrá. A teď na papír kresli, ale. No. Rampelníku, co se to tu děje? Co jsi provedl? Kde pak, Šrek? Já nic neudělám. To je to moje práce. Díky tomu se psali král s královnou království na mě. To by nikdy Maky. Neudělali. Ale ano. Kdyžem chce venu. Rozplynul. A taky, že rozplynuli. Co dělej? Nech tady ty vodovky. A na papír. A tady taky něco nakreslil. No. Tak a tam, no. Ty jsi mi ho dát. No jen si to užívej, Rampelníku, protože až ten medvěd skončí. Ale, to mě to ještě vnitř. Jelikož se s nikdy nenarodil, tak až ten medvěd skončí, skončíš i ty. No, to je všechny barvičky. Kde je má rodina? Roukoučky zlobře, pořád necháveš tak toho. Nikdy ses nenarodil. Makoušku. Jsi nepotkal Fíru? Maky. Yeah.